Ještě než video začne, tak bych chtěl poděkovat všem členům, které právě můžete vidět na obrazovce. Díky moc za podporu. Čus lidi, vítám vás u novýho videa a dneska tady máme video z Wipeoutu plus budeme zkoušet nový gadget na Ashe, který právě vyšel. Je to Rotten Banana a je to jeden z těch nejlepších gadgetů právě ve hře. Ash ztrácí vlastně 20% životu, když tady ten gadget si dá, ale má 50% vlastně z jeho rage, což je fakt parádní. A jo, myslím si, že na to rovnou můžeme jít a uvidíme se ve hře. Nakonec jsem se teda rozhodl, že tady zkusíme dneska jenom ten Wipeout trošku s lepšíma kombama. Hlavně uvidíme, co tady bude dobrý. A v příštím videu si až zkusíme Ashe, třeba s nějakým dobrým kombem s healerem. Třeba řeknu týmu a zkusíme nějaký kombo, jak by to mohlo vypadat. A jo, tady zkusíme teda nějaký komba na Wipeout a zkusíme konkrétně ten mod, ať nemusíme dělat dva v jednom, to by bylo takový zmatený. A můžeme se soustředit jenom na ten Wipeout, což si myslím, že není vůbec špatný mod, je to celkem zábavný mod. Tak, máme tady proti sobě M s Crow a ještě něco. Ta M tady nemusí být špatná, ale nevím no. Dost Brawlerů ji tady podle mě vykanture, tak Viper ji to tady zničí a M už to fakt bude mít potom hodně těžký. Tak, ok, hitneme to Crow aspoň. Tak, ušel, my teďka můžeme slownout. Viper by mohl dát ten kill. Ok, bohužel, jich bylo fakt málo. To byla trošku nedomluva, já jsem jí netrefil. Tak. Pěkně, máme first takedown. Crow je tady nalevo, my vedeme teda. Crow za chvilku asi bude mít jump, typuju. Nevadí mi taky. Viper tady bude fakt hodně silná, jelikož zničí celou mapu a pak můžete hrát úplně jiný komba jako třeba Crow. Tady bude fakt výborný. Tak, let's go. Oho, nice. To bylo hodně pěkný. A teďka máme kontrolu a v podstatě tady tím kombem, co mají, se nemají šanci skoro tam dostat. Hlavně kvůli tomu, že mají AMS a ta prostě nic neudělá proti nám. My jsme všichni long range, my můžeme ještě slownout. Tak, skočíme na ně. A to máme teda další výhru 8-0, to byla fakt parádní hra. Myslím si, že tady to kombo je dost silný. Vlastně, že to tady všichni zničí, ale myslím si, že to bude dost kontrolovat třeba Mortis nebo Fang, kvůli tomu, že on rushne tady ty brawlery a nablízko skoro nic neudělají. Ale zkusíme to v další hře. Tak a máme tady teda další hru, je proti nám zase Tara Crow a Rosa tentokrát. Ta Tara se hraje fakt dost a Crow taky, si myslím, že tady bude fakt silný. Tím pádem Spike to bude dost kontrolovat i Rosu. Takže Spike'a zkusíme třeba příště. Tak, jsou tady. Rosa dala gadget. Tak, zkusíme tady pomoct, i když tam nějak moc nepomůžeme, alespoň takhle. Takže teda dokonce hraje gadget na vidění. Nice, pěkně. Tak, zkusíme tam hitnout to, třeba toho Crowa. Dáme slow tý Rose, a ta nic neudělá. Tím pádem ona jako fakt nemůže ani nikam ujít. Takže tady můžete vidět jedno z těch nejlepších komb, bych řekl. Zkusíme určitě ještě další komba, ale myslím, že tak na start je celkem tady to dost slušný. I na takových vysokých, nebo ne úplně vysokých, ale na vyšších trofejích. A máme tady další hru 8-0, takže to je úplně super. Dáme ještě, no zkusíme třeba jiný kombo teďka. Možná by ten Spike nemusel být úplně špatný, takže bych ho třeba zkusil. Zkusíme tady curveball, bohužel, no můžu si vycraftit ten damage, tak si ho asi vezmu. Damage, jo, takhle. A zkusíme teda další hru, rovnou nám to najde další. Zápas ihned, je proti nám Tara, zase Rosa a Sandy, tak uvidíme, jak nám to teďka půjde. Myslím, že ten Spike proti tomu nemusel být špatný, až se zničí celá mapa. Tak uvidíme. To jsem přesně čekal, ale nakonec jsme ještě stihli tradenout aspoň. Ale Sandy nás dá na 3 hity, takže na to musíme dát bacha. Vím, že ta Rosa tady asi někde bude. Teď jsme jako v dost těžší pozici. OK. Sandy mě pušla. A nevadí, víme, že tady jsou dva nalevo. A Rosa je tady taky a tady je napravo. Tak, zkusíme aspoň slownout, to je měl být kill. Paráda. To nám celkem jako otevře možnost propušovat zpátky,
což bude dost důležitý tady. Protože rozešla dozadu. Tak. Musíme tady zabít tu Sandy. Bohužel jsem to nepovedlo. Tak, dáme si tady ten gadget. OK, to jsem celkem podělal, nevadí, ale zase jsme to tradili, teďka nevím moc, co se děje. Tak. Teď už je to dost otevřený, takže tím pádem bychom tady mohli už dominovat. Tak, máme tu Sandy, máme 6 na 4, ale máme to teď si otevřený, Tara už je tam dead. Dí nám poslední takedown, což by mohlo být, mohla být ta Sandy. Tady hodíme tu ultinu a tu Sandy, můžeme se zaměřit úplně na jednoho, protože Piper tam stihl dát ten kill. Trošku horší hra ode mě, ale nevadí. Zkusíme ještě třeba dalšího brawlera, uvidíme, co by tady mohl být teoreticky dobrý. Možná ta Tara, ale nevím, nejsem si úplně jistý. Možná Ember, zkusíme si Ember s tím novým gadgetem. Proč ne, jdeme na to. Nebo vlastně s novým gadgetem, ale s novýma efektama na skin. Tak, let's go, je proti Ash, který, jak jsem říkal, má strašně silný gadget, ale musí to hrát asi s dobrým kombem. Tak, tady ta Ember si myslím, jako, že nebude úplně špatná, protože může tady od vlastně zapalit ty keře všechny. Tak, může tady dělat krásný efekty, konečně. Tak, mi stačí jenom autoaimovat. Tak, nabijeme si tady ultinu. Tím pádem to našemu týmu uděláme o dost jednodušší, když to tady aspoň zapálíme. Tak, Colt. A bacha, ten Ashe je tady nebezpečný. Brocka bychom měli dát. Oh, on uskočil. Lol, tak ten má hodně velký štěstí. Tak, oni nás by nemuseli vědět. Takže my je zapálíme. Nezapálíme. Tak, asi nebudeme střílet do toho Ashe, aby neměl zbytečně ten rage, to by nás mohl vyrašovat. A tady sláně nechávám ty ohně, aby jsme tady si nabíjeli furt ultinu, i když nic nehitujeme. Pěkně. Naše Piper. Tak, zapalíme, nezapalíme, ale zabijeme aspoň. Tak, rašneme toho Colta. Nice. A let's go. Ještě poslední kill. Tady by právě mohl přijít. Colt hoří, Brock dá ultinu. A je to tam. Ember si myslím, že jako jeden z těch zase lepších brawlerů, který tady můžete hrát. Hlavně kvůli tomu, že může fakt zapalit ty keře a to tankům a ostatním brawlerům to udělá fakt hodně těžký. Tak zkusíme ještě třeba nějakýho brawlera, uvidíme. Myslím si, že Pam by tady třeba nemusela být vůbec špatná. Hlavně kvůli gadgetu, který ona má, takže zkusíme. Tak jdeme na to. Je proti nám Brock, Ems a Crow. Ty brawleri se dost opakují, ten Crow je tady fakt hodně hraný. Ems taky, takže uvidíme, jak nám to půjde. My jsme teoreticky mohli rushnout tu Ems s tím gadgetem. Tak, tady jsem dostal pinch, to se musím trošku vrátit. Tak, vím, že Ems už je tady na blízko, takže nebudu úplně rushovat, protože má fakt velký damage. Tak, dobrý. Tam tady, kde ta Ems, to nevím. A škoda, ale aspoň si vyslal ultinu, to nevadí vůbec. Poušel jsem, ale měl jsem fakt málo životů. Já jsem měl fakt neskutečný damage, takže mi stačila dát knockback a jednou vystřelit. Tak. My zkusíme rushnout tu Ems, paráda, schovat se. No, já to hodil tak blbě, že jsem se nemohl tam schovat za tu turetu, protože tam byl ten blbej kámen. Ale nevadí. Tak, máme tu Ems, máme i Crowa, měli bychom mít i Brocka. Nice. Crow je teďka napravo, Ems je nalevo. Tak uvidíme, chybí nám poslední takedown. Tak, Ems je hodně low. Bohužel asi teďka dostaneme ultinu, dobrý, neostaneme. Dílujeme se tady. Ems má ultinu, takže musíme jít trošku dál. Tak, tady trošku asi dostaneme, to nevím, jestli přežiju úplně. To nice, to Crowa jsme dali nakonec, takže paráda, máme tady výhru.
Nevím, jak to video bude dlouhý, ale dáme ještě asi pár barrelů, protože tady ten mod mě celkem dost baví. Co by tady ještě mohlo být tak dobrý, úplně nevím. Možná Sandy, ale nevím, netuším fakt. Možná ten Byron, zkusíme long range combo. Bohužel druhý gadget nemám. Tak jdeme na to, uvidíme se ve hře. Tak našel nám to teda další Edgar, Leon a Colt. Edgar jsem řekl kvůli tomu, že vlastně nás bude jako dost counterovat. Ale uvidíme, jestli s tím dokážeme jak vypořádat. Že Leon tady bude. Tak, dostali hity. Teoreticky bychom to mohli dát. Nice, ten je dead. Vyhlovat aspoň tu Piper, bohužel se to nepodařilo. Edgar má jump, což bude dost hard teďka. Tak, dobrý. Edgar je dead. Leon by měl být dead. No, 100 životů mu zbylo. Ale už si vejsnul aspoň lollipop, je to tady trošku otevřenější. Tak. Je zase dead, ale skáče Edgar. Nice, máme ho. Colt by měl být dead, pěkně. Vidíme tady ten like. Kra, mohl jsem hitnout toho Edgara, teda toho Leona, ale byl dost daleko. Tak. Vyhýleme náš tým. Edgar už jde dopředu, ale dostal hit. Tak, vyhýleme zase. Pěkně. Nice, ten je dead. Ještě tady bude Edgar. Někde, je vzadu. Který dostal hit. Hodíme ultinu a máme to tady další výhru. Myslím, že Byron zase bude jeden z těch taky lepších brawlerů, hlavně kvůli tomu, že může pomáhat týmu. Zase můžete zkusit další komba s tím Byronem. Tak, uvidíme, asi ještě poslední hru dáme, co by tady třeba mohlo být silný. Myslím si, že zkusíme Leona, ten si myslím, že tady bude dost v pohodě. Uvidíme, jak to půjde, bohužel zase jenom na devítku, ale tak proč ne, uvidíme se teda ve hře. Máme tady teda další hru a asi už poslední. Zkoušíme teda Leona, nevím, co bylo přesně proti nám. Vidíme tady ten gadget, je to Jean Colette, asi na counter tanku. A to poslední je Sandy, my tady zkusíme trošku propušovat. Tak vypadá to, že jdou po mně. Což byl můj úmysl, aby náš tým mohl propušovat trošku. Tak, my máme ultinu, takže můžeme tady zkusit něco zahrát, ale jejich tým má fakt dost životů, takže já jen asi nedám úplně. Jak vidíte, oni si myslí, že jsem si dal invis, ale místo toho já tady čekám, kvůli tomu, že nemám někam spěchat, protože vyhráváme. Tak, jde do slow, zase do slow, ok. Tak teoreticky můžeme jít na tu Sandy. Tak pěkně, náš Brock to dokázal dodělat. Tak. Jin tady zkoušel, ale zase přežil. Tak, ten Brock je tady fakt neskutečně silný. A mě kvůli tomu, že fakt strašně rychle zničí tu mapu. Tak. Děláme invis. Jdeme tady ze sidy. A to máme další výhru. Takže jo, tady můžete vidět asi jedny z těch nejlepších brawlerů, co jsme tady právě hráli. Já doufám, že se vám video líbil. Určitě ohodnoťte lajkem. Hoďte si odběr, pokud ještě nemáte, blížíme se k hranici 15 000. Určitě se připojte do giveaway o Dr. Edgar Skin a my se uvidíme u dalšího videa. Čus!